Partnerem podcastu je Vitesco Technologies. Dobrý den, vítejte u dalšího videopodcastu Trutnovinek. Mým dnešním hostem je dlouholetý organizátor Trutnovského festivalu Radek Langhamr. Ahoj Radku. Ahoj, dobrý den. Jsme na festivalovém areálu, jsme na bojišti. Co na to říkáš, jak to tady vypadá teď, jak se ti to líbí? Mně se tady líbilo vždycky. Už od svých adolescentních let jsem tady jako trávil spoustu chvil a jako fakt na to mám tady rád. No. Takže když se to takhle jenom dává do lepšího stavu a je tady vidět nějaká péče a starostlivost, tak je to jenom po prospěchu věci a toho areálu. Hlavní událostí roku je to, že se vrací Trutnovský festival, který v poslední době je označovaný jako Trutnov. My ho známe spíš pod označením Východočeský Woodstock. Tak jaká to byla pro tebe informace, když jsi to dozvěděl, že se zase tady bude koncertovat? Tak nejdřív mě to překvapilo, ale potom jsem si vlastně říkal, že to mohlo, dopadlo to jenom tak, jak to mělo dopadnout. Protože si myslím, že ten festival tady ten je nepřenositelný, že patří sem, tady na to místo, tady v ten čas, ten srpen, a je to jenom dobře. Já jsem rád, že se to vrátil. Chyběl ti festival ty roky, co tady nebyl? No chyběl, protože Trutnov je jinak mrtvý město, že jo, to je prostě jako, že o ničem. Tady se nic neděje, tady prostě akorát UFA se hrajou nějaký kapelky a jinak nic, takže kromě teda obcených extremistů a pankáčů, ale to jsou venkovní akce a já už ve svých letech jich moc nedám, takže jsem rád, že můžu jít na tenhle ten starý undergroundový večírek. Takže se sem teďkom chystám. No, rád bych. Už koukal do programu, už jsi něco vyhlídl, určitě nějaký kapely. To je furt stejný. To je taková tradice už, jako. Takže vlastně mě tam víceméně nic nepřekvapilo. No. To je taková, jak bych to řekl, už zaběhlá věc toho Martina, že má ty svoje oblíbené kapelky a takovou jakousi produkci dramaturgie, takže myslím, že takové ty věci, jako tady byly Korní a Iggy Pop, to už se asi opakovat nebude. Ale zaplať pánbu za to, že tady bude garáž, že jo. V tiskové zprávě vlastně organizátoři, mimo jiný Martin Vichet a jeho tým vlastně, mimo jiné uváděli nebo naznačovali takovou tradiční linku, co byla dřív. Nejde nám úplně o za každou cenu hudební koncerty velkých hvězd, jde nám o setkání. Jak ty vnímáš tuhle větu? Ty jsi to prožil jako spoluorganizátor, ale zároveň často i jako divák. Jak opravdu se to tady, liší se to od těch jiných festivalů právě tím, že tady ty lidi nejdou v první řadě za muzikou? Já bych neřekl, že nejdou v první řadě za muzikou. Já si myslím, že jdou za tou muzikou. Jenom tady byla prostě taková věc, že se jezdili taková jiná skupina lidí, kteří si ten festival dovedli užít trošku jináč, než jenom jakoby konzumně s muzikou a tak. Takže to, co z toho vyrostlo, je fajn, protože to setkání tomu patří. A ty lidi se tady potkávají rádi, protože to tady vždycky bylo takový jakoby milý, bezkonfliktní a lidem se tady líbilo. A bavilo je to tady, že jo? Protože to takový svobodný duch tady vládnul už od samého počátku. Jako si myslím, že ty lidi právě byli rádi za to, že to tady bylo neuzavřený, otevřený, že se nevyhazovali lidi z areálu. Že to tady fungovalo pořád takový, fakt jakože v takovým hezkým, svobodným duchu té akce. No. To si myslím, že bylo fajn. A ty kapely, spousta lidí jsem přijel jako na kapely, že jo, ta muzika tomu patří, ke každému mejdánku, večírku patří muzika, ať to jak to je. A jestliže Martin mluví jako víc o setkání než muzikou, tak to je trošku taková póza, ale ty lidi prostě to mají rádi s tím bordelem okolo, že jo, s tou muzikou. Rádi si poslechnou prostě skoro celou špičku českých kapel, vždycky to tady bylo, jeden čas tady hrálo třeba 160 kapel. Za těch 5 dnů to bylo prostě šílený. Ale bylo to vždycky fajn. Ty vlastně můžeš vzpomínat, ty jsi byl úplně prvního Trutnovského festivalu, je to tak? Jo. Tak můžeš to vlastně porovnat s tím, co se odehrává třeba dneska na takovémhle festivalu, jako je Trutnov, co se tenkrát odehrávalo? Co všechno bylo jinak? Tak počítám, že vás bylo míň. Tak určitě nás bylo míň. Za druhý to jako bylo hodně dobrodružný, protože to smrdilo průserem, že jo, to bylo jasný.
od samého začátku, že to asi nedopadne úplně šťastně, že nás nechají takhle zorganizovat nějakou akci, aniž by si toho ty policajti nevšimli. Vlastně připomeňme pro neznalé, že to vlastně bylo ještě za totáče, čili před rokem 89. No. A navíc prostě ty lidi, kteří to dávali dokupy, se vlastně pohybovali v tom okruhu toho disidentu, takže už většinou byli sledovaní jakoby normálně, že jo. Navíc pak, když se to dalo takovým způsobem dohromady, tak bylo jasný, že to smrdí prostě zákazem a ukončením ty akce. Ale stalo to za to prostě, že se do toho přijít, no, ukázat jako tomu bolševikovi, že ty všichni lidi nejsou jakoby smířený s tím, co tady je, nebo jak se tady žije, že prostě spousta lidí to vidí jinak a chce žít jinak, jo. A že si myslím, na to měli právo, že, protože se nedá žít jenom v kolbence a v bufetu, jako u salátu bramborového, to nejde, no. Jestli to nebyl spíš Vlašák možná. No, možná Vlašák. No, jako bylo to fajn. Byl to spiklenecký takový, že to je... O to větší dobrodružství, no, že jste nevěděli, jasný, co se stane, no. Jo? A člověk si trošku dokázal, jakože se z toho komunisty neposede. Což bylo taky důležitý pro... Aspoň pro mě teda. Já si myslím, že i pro ostatní. Se projevil a jasně ukázal prostě, kde je ta jeho cesta. Pojďme teď k prvnímu svobodnému festivalu. Já se teda pamatuju, myslím, že to je někde zdokumentovaný, to je ten pověstný valník traktorový, na kterým hrály ty první kapely. Nemýlím-li se, je to tak? Ne. Nebo to už bylo? Ne, ten to už první, bylo... první oficiální festival tady, že jo? Už tady na tom pódiu, bez nějakého zvýšeného pódia, to bylo takhle, na tom betonu hezky daný, v tom 90. roce. A valník ten byl jinak, to byla jiná akce. Jo. Pak jsme ho sem teda přivezli. Tak. Pak jsme ho sem přivezli. Pamatuju, že tu byl, tak. A pojďme k tomu, když najednou teda bylo povoleno všechno, co to jako najednou znamenalo pro ten organizátorský tým, pro ty spiklence, když najednou mohli dělat festival jako v klidu, po svým, jako. No, co se bude hrávalo? Já si myslím, že když to bylo povoleno, tenkrát, v tom 90. jak to od toho 80. let, jak to začalo být povoleno všechno, tak si myslím, že nejenom my, ale všichni lidi si to užili na plný pecky, ty 90. leta, protože bylo povolené úplně všechno. Což si myslím, že by bylo taky neopakovatelný tady to, ten chaos prostě, ten bordel, ta revolta, co jsi mohl dělat, co chtěl jsi, jako úplně, jak se člověk najednou rozděl, nikdo ho nebrzdil, ne, mohl jsi fakt jako udělat, co chtěl. No, to bylo nádherný. Vzpomínám na to prostě s takovou chutí vždycky, když se na to vzpomenu, jako když mi to hard disk dovolí ještě, se na to vzpomenu. Tak vždycky mám z toho obrovskou radost, protože ty 90. byly fakt jako hodně velká věc. A kde se tam v tomhle tom zrodilo ten nápad, jako začít sem tahat ty větší a známější kapely? Že to asi původním záměrem nebylo, že jo? V tom 90. roce, hnedka od začátku, z toho velký, dokonce bych dneska si dovolil říct i komerčně úspěšný festival. Nebylo. Ale v 96. roce, když se tady návštěvnost vyhoupla někde nějakých už 15 000 lidí, možná jak poprvé tady byl Ivan Mládek, myslím, tak přišlo hodně lidí a tak jsme si řekli, že by bylo dobré zaprvé ten festival nějakým způsobem ošetřit kvůli tomu počtu lidí, to znamená, že jsme museli posílit, já nevím, technický zázemí a takovéhle věci, ale na co ty lidi znamená lákat, že jo, aby přišli takové množství, ten DAF. Zacpe to nádraží, jo, ty autobusáky, ne, hospody, no nádhera. A tak jsme si říkali, že by právě bylo fajn sem dostat nějakou zahraniční kapelu. Jenže nebyly peníze a tak jsme pořád spekulovali, jak to udělat. Schánili sponzory samozřejmě jako s Martinem, což bylo těžké schánět s Martinem sponzory, že jo. On chodil s těma bosýma nohama a se síťovkou, takže nikdo s náma moc nechtěl mluvit. Ale tenkrát to s náma dělal Martin Jahodů, což byl takový šikovný kluk na tyhle ty věci, který měl kontakty přes ty svoje biznisy i v hlavním městě. I v hlavním městě byl kontakt. A sehnal jsem kluka, který v Praze měl jakousi firmu teďka na pouliční prodej nebo co takového. Jo. A on povídá, no já vám dám 500 000, vy mi tady necháte ty stánky a je to. A my jsme říkali, no za 500 000 kapelu, že jo, to jich bude víc, jako ne. Nakonec jsme sehnali jednu, byli jsme rádi.
na ten půl milion. To byly ty Fate no More. Což taky bylo jako... To byl z dnešního pohledu docela zázrak. Legendární koncept, protože jednak tomu lidi do poslední chvíle nevěří, že taková kapela může přijet. A když přijela, tak tady to hlediště bylo narvané takovým způsobem, jako možná už asi nikdy už potom. Asi nikdy, no. A byl to teda neuvěřitelný koncert. Jo. Já si pamatuju, že jsem stál tam někde pod těma břízama na jedné noze ještě ne vlastní, v tom davu, že jsem byl jako úplně jako šokovaný z toho, co se v Trutnově může odehrát. My jsme byli jaký šokovaný, protože tady neskušený drndové ze Dorka a teďka přišla pražská produkce s těma manažerama a teďka začali říkat, co chtějí, co potřebovat. My jsme nevěděli vůbec nic. My jsme tady měli elektrikáře štafle, šroubováky a takovéhle věci a oni chtěli úplně jiné věci. Tak jsme je pak unesli do Adršpachu, tam se vykoupali, pěkně si odpočinuli, u ohýnku si upekli buřta a byl klid. A ty kluci byli fakt vyklidnění, spokojení. A podle toho ten koncert tak vypadal. Ono se všechno tam nedařilo, tam prostě vypadávaly světla, zvuk, všechno tam, to byly průsery. Ale oni to snášeli jako docela v pohodě, protože viděli, že jsou tady s drndama na dvorku a byl klid. A tohle byl teda koncert, který vás jako nastartoval k tomu, že jste jako věděli, že teda každý rok se dá pozvat nějaký velký SO, prostě nějaký velký tahák. Že pak tady se vystřídali spousta dalších zajímavých kapel, že lidi můžou vzpomínat třeba jak na Sepulturu nebo i Iggy Pop a tak dále, takže opravdu tady ty jména se vystřídali jako ty největší, co si pomalu můžeme představit. Víš, jak to, zídlem roste chuť, viď? No, ale ty peníze schánět, jako to bylo taky umění. No, takže se to pak řešilo přes ty sponzory piva a toho, což si jako taky nebylo úplně jako fajn, nebylo to úplně to, co já bych si třeba představoval, ale v tu chvíli jako jiný řešení nebylo, že třeba se sem vzal pivovar, o kterém já jsem přesvědčený, že neumí dělat pivo do dneška. Tak tady byl prostě a fungoval jako hlavní sponzor, že jo. No ale zase tady byly třeba tam ta Sepultura, že jo, díky tomu, nebo Motorhead, no. Vždycky je něco za něco. Ale myslím si, že jsme to vždycky zvládli nějak jako se ctí, aniž bychom se nějak podbízeli tomu konzumu natolik, že bychom tady museli mít nějakého sponzora, který by nám zabral hlavní pódium se svým logem a otravoval tady lidi s nějakýma anketama nebo takovýhle věci. A myslím si, že to bylo fajn, že se dá takováhle akce udělat, pokud to člověk dělá fakt jakože rád tak, a ne jenom prostě z toho účelu, aby nějakým způsobem na tom vydělával, tak na té akci to zaprvé vidět, cítit, a je z toho dobrý pocit. Dokázal jsi to užít i v těch teda dobách největších návštěvností, stejně jako třeba v těch 90. Nebo jsi tam cítil nějakou zodpovědnost za tu organizaci, za tu práci a cítil, že to třeba malinko občas musíš někde jako odbočit od toho pivíčka a jít se prostě podívat, jestli všechno běhá tak, jak má. No, občas to tak nám nedošlo. Jako. A tak já jsem celku jako si myslím zodpovědný, že věci, které jsem měl udělat, tak jsem udělal. A co bylo navíc, už jsem dělal jakoby takhle jenom, jak bych to řekl, s chutí, když jsem chtěl. A vždycky se to nějak v tom pohybu těch věcí a dění toho zákulisí dal dokupy. Měl jsem kolem sebe vždycky lidi, na který jsem se mohl spolehnout, jako snad i oni na mě, takže vždycky to dopadlo dobře. Ale jako takovým těm různým drobným věcem tam docházelo, že těm nedostatkům. No. Prostě je to živý organismus, ten je, festival. No. Je. Tak to člověk musí brát. A o to víc pak mě mrzlo právě zase na těch cizích produčních týmech, když to brali fakt jako, že čistě jako profesionálně, že neznali nalevo, napravo a pořád si jeli jenom to svoje. A tak mi to začalo trošku jako otravovat, no. Pak mi začali otravovat lidi, už jsem začínal být alergický na lidi. Že najednou jsem tady viděl 10 000 lidí a byl jsem z toho hotový. No a tak to postupně jako ta moje euforka, ten entuziasmus odcházel. No, dneska se tomu možná říká nějaké vyhoření taky, nebo jako akorát materiálu, jak chceš. Ale ještě mě napadlo, ty doby největší slávy, jestli si můžu dovolit to tak nazvat, festivalu, se o něm mluvilo jako východočeský Woodstock, prafotr českých festivalů a tak dále. Jak to, co to bylo pro tebe, ten srpnový festival? No pro mě to byla životní záležitost, srdeční. Jako já, Martin je šikovný PIista, ne? Ten jako tomu dovede dát ten šmrnc to jméno a tak, takže teď ty názvy jako fakt vždycky jako seděl jak prdel na hrnec, jako tady to, jak jsi říkal. Ale
Já jsem to měl trošku jináč. No. Já jsem chodil rád už jenom proto, že jsem se potkal s těma známýma. Byly tady kapely, které jsem měl rád, které se mi líbily, které jsem poslouchal. A takže já se to jako nebral jako, že východočeský Woodstock. Já si myslím, že těch akcí bylo víc, které se takhle mohly jmenovat a měli možná na to větší právo než Trutnov, jo? Ale ten Trutnov se ujal. No. Ten Trutnov prostě dostal takovou tu gloriolu prostě toho top festivalu, i když byl založený tak undergroundových základech, což jak si myslím, jako, že doufám, že to bude cítit i letos, že to tomu tak je a je to dobře, že zase je tady v tom odlišný od těch jiných. Jo. Je fajn zajet na velký festival třeba do Hradce, na Rock for Money a vidět tam třeba News jako teďka. Jo, mají to fakt skvěle udělaný, ale já se tam necítím dobře, protože to je na mě moc taková ta business akce. Jo, že ty pásky takový pípací a takový ty věci okolo, lístky internetový. To není pro Indiány dobrý tady, to oni nemají rádi. My máme rádi trošku jiný věc. Za mě ten festival má takový dvě etapy. Jedna, kdy prostě se mu dařilo po všech stránkách a u všech lidí. Nikdo na tom festivalu prakticky nenašel jakoby něco špatného. A pak ty poslední roky vlastně před tím odchodem, kdy vlastně se stalo, že už jako i třeba někteří Trutnováci začali trošku ten festival jako na něj tak koukat jako no, no to už není úplně ono, některým se nelíbilo takové to pomyslné hašteření, nebo ne pomyslné, ale takové to hašteření mezi Martinem Vychetem a Trutnovskou radnicí, představovanou Ivanem Adamcem, tehdejším starostou, a že trošku jakoby mně přijde ten festival lehce jakoby ustoupil z takové té pomyslné slávy. Cítíš to taky tak? Nebo je to jenom můj pocit a myslíš, že se mýlím? Já si myslím, že prostě tady je trošku smůla, to, že Trutnov je malo město, že prostě se tady každý známe, že se koukáme do talířů a víme, co ten druhý, že jo, každý tady zná Martina, jaký je, Martin zná ty lidi prostě, takže není tady takový problém se vzájemně poslat do prdele, aniž by jako člověk jako tím něco zásadního podělal, ne. Ale na druhou stránku je to zase na prd, protože pak vznikají tady ty věci, jako že spousta lidí najednou řekne, že to už to stojí za starou belu, že prostě ten se hádá s tím a tak. A vede to k tomu, že se vždycky nějaká strana z toho prostě nějakým způsobem vyčlení. Martin myslel, že prostě jako to město bude stát o ten festival natolik, že si může dovolit cokoliv. A město si zase myslelo o Martinovi, že prostě je to zbytečný komplikátor a člověk, který nedovede jednat z pozice promotéra způsobem, kdy je třeba se chovat trošku vstřícnějc, kompromisnějc a tak. Takže to byly takový ty třecí kameny. No. A Martin, že byl lidský bojovník, ne? To jako on málo kdy ustoupil, on si pořád mele to svoje jako dokola, ale tak je to dobře, no. Tak to zkusil jinde. Trutnov to zkusil bez Trutnovského festivalu. Já, co jsem mluvil s nimi, spousta lidem se potom stejskalo, včetně mě. A jsem rád prostě, že se to už zase jako trošku uklidnilo a vrátil se to do těch starých kolejí. No, starých kolejí. No, nemusí to být starý kolej, může to být úplně jako nová cesta, jo? Uvidím. Ale byť tady to v Praze nebo jako ve větším městě, tak si myslím, na tom nikdo nevzdechne. Tam prostě každý týden něco zaniká, jo, vzniká, končí, začíná a je klid. Takže tady to je prostě taková věc, že člověk je na to fakt bytostně zvyklý. Když to tady kurva bylo kolik, já nevím, 30 let. A lidi prostě třeba ani nevědomky museli prostě brát, že to tady je. Nejdřív to bylo slyšet po celém městě, že jo, potom zase ty lidi. No ale já si myslím, že pro Trutnov to bylo vždycky fajn. Pro zviditelní jako města v rámci republiky, možná střední Evropy. Protože jsem jezdil spousta zahraničních těch návštěvníků a už nejezdili do Trutnova, ale jezdili do Trutnova, už viděli, kde je Trutnov. No. Ještě k té
druhé etapě, té současné, jakoby, často lidi řeknou, hele, festivalu je hodně, my ty kapely můžeme vidět nebo slyšet někde jinde, prostě, když třeba máme dovolenou, tak prostě hol to oželíme a tak dále. Teď samozřejmě všichni stárneme, ne, jo, takže některá ta generace, který před 20 lety, prostě jim bylo 40, tak jsou dneska před penzí pomalu a tak dále. Myslím, že i tohle to nějakým způsobem jako proměnilo to publikum potenciální, který se vůbec může vlastně přijet? Já jsem přesvědčený o tom, že jak je těch akcí hodně, takže dneska každý větší město, každá středisková obec má svoji akci, že, nějaký festival. Že ty ambice toho Trutnova asi už jsou jiný, než byly prostě v těch 90. letech nebo kolem toho konce tisíciletí. Že Martin asi ví, co dělá, že to prostě je záležitost, jako, jak bych to řekl, ne okrajová, ale prostě, že to nebude takový mainstream, jako to bylo dřív. Že to nebude prostě všeobecně, no, spíš no, no, že to prostě určitou bude, skupinu. Ano, no, no. Nevím, jak na to budou reagovat Trutnováci, protože jako, ty oni byli zvyklí sem chodit zadarmo vždycky, že jo, to je jako tady platící Trutnovák, to byl vždycky zázrak. Takže jak to pojmou, ale já si myslím, že Martin prostě to má jako teďka už, jako tu chuť tady tu akci vůbec pořádat kvůli úplně něčemu jinému. Tady je spousta vzpomínek, které máme na toho prezidenta, na Magora, prostě na ten starý underground, který si neseme prostě, ať chceme nebo neseme v srdci a v myšlenkách. A je potřeba to předávat pořád dál, protože ty děti se o tom nebudou učit jenom ve školách. Oni potřebují poznat trošku, jako, jak ty lidi i žili. A já si myslím, že je fajn, když je pak takováhle akce, kde si na to můžou šáhnout, že potkají taky občas nějaký Magory a tak, že to je fajn. Protože to je důležitý, myslím nejdůležitější na tom festivalu. Ta jeho historie, ta jeho tradice, ta vzpomínka jako na tyhle ty lidi, na ty události, které je potřeba pořád nějakým způsobem připomínat a předávat, protože já nevím, jak to vidíš ty, ale mi se tady to zdá ten společnost a ten svět, jakože fakt, že jde do hajzlu. Víš, jako, že lidi prostě nepřemýšlejí nad svojí minulostí, jako, a pořád se hrnou dopředu, hlava nehlava, za cokoliv prostě, co je, jakoby uspokuje, ten košík plný žrádla, ne, ta stálá práce a takovýhle ty žvásty, který jsme fakt poslouchali za toho bolševika. A jim to úplně jedno, jako, já vím, že někteří se to nepamatují, ale myslím si, jako, že právě ty rodiče, ty prarodiče, kteří se pamatují, tak by to měli těm dětem jako říkat a sdělovat, aby byli jiní, ne? A ne je v tom ještě podporovat, aby byli stejní, jako byli oni. Tak zaplať pán Bůh, že tady ta akce je, že prostě uvidějí toho Věcheta v akci, až tady bude jezdit na koze, do polonahej, že jo, a pořvávat prostě a tak, jako no. To ty děti musí vidět, to něčeho musí vycházet, aby jsme nestratili tu kontinuitu. Přece jenom jsi taky už starší. No, jsem hodně starý. Kurva starý. Jak se ti dneska poslouchají ty kapely, které jsi slýchával před 20, 30 lety? Už jsi jako v klidu, sedneš si, jako, anebo jako ve stoje, pohupuješ se? No, jo. Já jsem byl vždycky takový trošku stojící, pohupující, takže mě to zůstalo, co se nemění. Jenom prostě si to člověk jako jinak užívá, no. Protože v tomhle se kácí, takže ty kapely se obměňují, že jo. Tak to člověk tak jako sleduje se smutkem samozřejmě, protože zrovna ty lidi, kteří jako třeba v té kapele dělali to obrovské, co bylo tou kapelou, tak odejdou a najednou se to jakoby nahrazuje. A ono se to nedá nahradit. To je prostě jako když tady Trutnov odejde do Brna nebo kam někam jinam, to se prostě nedá nahradit. A tak je mi z toho občas smutno, no, ale jak bych tam, umřít se má mladý, víš. Já už to nestihnu, tak co mi zbývá, tak budu stát a pochupovat se. Já ti moc krát děkuju, že jsi udělal čas na náš videopodcast. Já ti taky děkuju za pozvání. Díky, ahoj. Těšilo mě. A je to. Partnerem podcastu je Vitesco Technologies.